Nazdárek lidi, čau. Máte dneska Honzu? Honzu. Který určitě všichni znáte z mých předešlých dílů, kde jsme vlastně točili. Ano, to mě učí a to mě učí vlastně mučí. I jak jíst. Jo, mučí, sorry, nejen učí, ale i mučí. Každopádně Honza s Denisem dneska bude natáčet, hlavně Denis teda. A Honza mi bude ukazovat, co správně vlastně nakupovat, protože budeme kupovat hlavně věci na bílkoviny, jelikož cvičíme a dostáváme se do formy na léto, takže jdeme na to, ne? A Pepis má trošku problém s příjmem bílkovin, tak se podáváme nějaký jídla, který může... Já mu dneska ukážu moje speciality, které si myslím, že prostě má hodně bílkovin. Začal tvarohovým koláčem, takže se máme určitě na co těšit. To je super, ne lidi, nebo utopenec, ne, jdeme na to. Utopenci, jdeme na to. Jdeme na to, tak jo, zatím. Nakupujem. Takže dneska nakupujeme vlastně proteiny. A tyhle tady to je velký protein, kámo. Králík, kdo by ho nechtěl. Dneska vlastně vybíráme všechno, co má hodně bílkovin, protože chceme nabrat svaly. Bílkovin neboli? Proteiny. To má hodně proteiny. Jo, vyloženě. Hodně moc, lidi. Jako první úplně jakýkoliv mas. Nejvíc proteinů, lidi. Vanilka, koukej, já ti přišel kouk na proteinu. Sakra, to není méně. Aha, to není jiný protein. Jdem dál. Jakýkoliv maso více není prostě. Když se tady, jakož Pepi se snaží něco málo zhubnout, tak úplně nebudeme vyhledávat to nejtučnější maso, to znamená, ne úplně nějaký popisový, ale budeme po nějaké trošku víc masu s menším obsahem tuku. Takže například hovězí nějaký, ale pozor na obsah tuku, hovězího, kuřecí, krutí, krubež, vlastně dále, ryby. A ryby. Máš ty plody. Takže jsme teď dorazili do mléčných produktů. Vítejte v mléčném světě. Vítejte v mléčném světě. Okay, takže... Co prbináček? Já mám rád. Hele, prbináček. Když se koukáš jenom na bílkoviny, tak prbináček v pohodě. Když se podíváš ale zase na to, kolik to má, tak se vám přeší. Cukr, vanilka. Faro. A když se koukneš na ty sněžky, tak vlastně máš na... To jsme se jedí. Je nějaká sušina, tady máš 15%. Na 100 gramů, tam máš 16 gramů tuku, 17 gramů sacharidů, 114 cukrů a jenom 7 gramů bílkovin. Jo, ale to máš na 100 gramů a ten prvňáček má 80. Je tam zbytečně moc tuku, zbytečně moc cukru. Takže zbytečný. Jo, jako dá se to napočítat. Takže ten nejináčí ale... vlastně jogurt, který byl mít víc proteína, bílkovin a méně cukru a čo? A proč? Na tuku. Na ty selský jogurty. Fak, selský jogurty, no, jogurty jo? Selský jogurty jsou super. Mají trošku víc, když se koupíš, tak mají na 100 gramů, mají 38 tuku. A z toho ty, no, když to bych tě asi ani nedoporučil, když tam se dáme na dietu. Co bílá aktivě? Co bílá aktivě? Já mám třeba rád. Jako jo, ty to můžeš. No, tady to třeba. A když se na to díváš třeba, tak se podívej na složení, co bys mi doporučil, jako já to mám rád. Bílá aktivě to máš na 120 gramů, 83. Je zase ten poměr bílkovin, jako když si dáš jako svačinu nebo takhle, tak se to dá. Jo, a co na noc? Úplně v chvíru. I na noc můžeš, no, teoreticky. Ale... Je to strašný, ne? To je ono, to je takové, jako, to se těžko tady vyzdět, jako co na noc. Jako, můžeš to dát teoreticky, kdy chceš, během toho dne, ale... Takže na svačinu to je dobrý. Ale na svačinu je to v pohodě, ale ještě bych do toho přidal nějakou bílkovinu. Třeba můžeš se do toho dát protein, nebo něco, jestli máš. Tak jo, tak asi pojmu. A dám si vzít k tomu nějaký protein. Jo, aktivně. Ale lepší než aktivně, určitě ti doporučuji ten skyr. Jo, tady máš teda samý slazený koukám. Vždycky lepší se do toho hodit kousek jako ovoce, který máš doma, ale... Že oni existují, ale prostě i jo, jo, určitě. Tady máš 0% tuku, ale tyhle mají vysoký obsah bílkovin oproti těch aktivní. Tady vidíš, že na 100 gramů tyhle ty mají 10 gramů bílkovin. Takže dáváme aktivní pryč a dáváme tam s... Jo, ten skyr je určitě lepší. Skyr, který má trvatelnost 18.3, což je špatný. Tam nějaký dobrý. Sice tam máš o něco víc cukru, ale máš tam nebo něco víc bílkovin. A jo, to jsou ty skyry, jo? To jsou ty skyry, anebo ještě jsou dobrý. Takže tady je víc tuku. Ne, trošku víc cukru, ale ještě jsou super tyhle ty milkořecký jogurty. Jo, který zase, když se podíváš, ten má na 100 gramů 8,4 bílkovin. Oproti tomu jogurtu, co ty si to dal, který měl 3. Jo, tak tohle má víc než dvojnásobek na těch 100 gramů. A má víc cukru. A to nevadí. Jo, má víc cukru. Ale nevadí, jo. Tak když se bude řídit ten, co jsem ti řekl, tak to nevadí. Aha, ale vem si to na vyzkoušení určitě. Já si to určitě otestuju lidi a potom nám vědět, jak se nám posledky.
Máš klasické? Podívej se, já jsem ten melanin člověk. Ale zase, no, jsou vhodnější potraveny do diety než bageta. Nicméně i s tím se dá pracovat. Ale jako koláče tvarohový jako primární zdroj bílkovin určitě. Takže co, tvarohové koláče, svět tam tvaroh, ne? Není to bílkovina? Ale tvarohový koláče. Ale myslím, že tady to je nejlepší. To vidím pořád v reklamě v televizi. To bude určitě mít nejvíc bílkovin a nejzdravější z těch všech. Tady jsi už žere, ty už to nemohu vydržet. Vždycky to strašné, nic, to už jenom. Tady je tady dokonce vitamín a minerály. No vidíš, no, to je ideální zdroj všeho. Tohoto ne, fakt ne, lidi. Já mám hodně cukru, dát ukud cukru. Tady v takovýhle supermarketech, většinou máte úplně jako základní sušenky. Mnohem víc jich najdete v obchodech, které se na to specializují. Takže, ale z těchto, když se na to podíváme, když se třeba tady tu Nutrendku. Já to je moje oblíbená. Já ty máš rád. Tady to má přímo jiný. Vždycky, když si vybíráš tu proteinovou tečinku, tak se koukat na to složení, jo? Takže vždycky na to, kolik to tady má. To je třeba, já to vidím vitamíny. Ale schválně, kdyby si tuky 17. Kterou z těch by si vybral? Tuky, jo, okay. Tuky 17, bílkoviny 24. Tuky 37 bílkoviny. Tyjo, 15. Takže kterou by si vzal radši? To samozřejmě, že tyhle no, klasy. A to je přesně ono, že není prostě. Ten. Tohle primárně není ani proteinová tyčinka, tohle je prostě jenom nějaká svačina, která je zdrojem. Ale tuky 17, toho bílkoviny je vlastně kolik? 23, takže to má víc bílkovin než tuku, ne? A cukr to má hodně. No to má, no, to ty tyčinky prostě většinou mají. Teďka 28% tuku. To taky dávat pozor, no. Co se hlídá teda, když kupujete tohle vždycky? Bílkoviny, sacharidy a tuky. Ideálně největší množství bílkovin a nejmenší podíl sacharidů a tuky. Tady to má nejvíc sacharidů, potom to jsou bílkoviny a potom to jsou tuky. A nedochutnáš se. Tak si dovol, a jdeme dál. A co tady nějaký lepší? Nežrat, kam tam nebudeš už mít lepší. Ty jsou narvaný, stejný, viď? Ty jsou všechny narvaný bílkovinama, teda tukem a cukrem. A tak to bych neměl tolik jíst, jo? Jako, to je zase otázka, já ti to tam můžu napočítat, kámo, ale... Tak, já jsem chtěl tady ty. Co? Kámo, vidíš, tam někde to. A co? Vidíš, tak mi tady bílá čokoláda. Bílá čokoláda? To tady nejsou? Tak dám. Kolik že mají tyhle ty? Tady to má, ale to je to strašně jenom na sachru. Tady to je to 8. Bílkovin na ty 4. Ale to je na 100 gramů. Mm-hmm. Ta tyčinka obsahuje, jo, tak je to ještě důležitý říct. Oni často uvádějí nutriční hodnoty na 100 gramů, takže se potom ještě podívat na to, kolik ta tyčinka má. Jo? Nemá 100 gramů, ale 40, takže tam je něco méně než polovina vlastně toho obsahu. No. Takže tam nemáš. Takže to je dobrý, nemáš tam 20, no, tak pozor, nemáš tam 24 bílkovin, ale něco málo pod půlku, že třeba jenom 10. Mm. Jo, to samý s tím cukrem. Mm. Bereš si ji nebo ne? Jo, asi nemám. Tak já si tak jednu vezmu rovnou. Okay. Tady. Jdem dál. Vlastně všechno, co musíte vědět při nakupování, koukat na složení, měl by to být, jak říkal vlastně Honza, že nejvíc bílkoviny. No a potom se sacharidy a tuky jsou pět dole. Jo, když hledáte jídlo, když hledáte bílkovinové jídlo, tak by mělo být co nejbohatší a bílkovina a co nejméně sacharidů a tuky. A vždycky důležitý se koukat na to složení, no, že nekupovat slepě jenom prostě třeba, šunku. No a nebo třeba prostě, když si koupíte, vidíte co, tvaroh, koláčový tvaroh, tak víš, co tam je tam tvaroh, tak to si bílkovin, ne, to tak není. Já si to myslel doteď, víš, že to je. Podle toho Pepi sjede a proto těch výsledků zatím tolik nemáme, ale... Tak jak, když je to tvarohovej, já nevím, tvarohovej koláč, jak si řekneš, že tam je tvaroh. Ty jsi to teďka snídal tvarohový koláč, víš. Celkem jo, to je dobrý. Jo, je to ideální, no. No a je tam tvaroh, že proto nám to. Povíme se na dalším tréninku, jak to bude vypadat. Takže nezapomeňte nám dát, když tak like a na vlastně Denisův, takže no. Nezapomeňte nám dát,
jestli se vám video líbilo, jestli chcete třeba rád třeba co jíst, ještě mi. Mně se to stává furt, kámo, tohle to. Doufám, že se vám video líbilo, jestli vám to video líbilo, Doufám, že se vám video líbilo, jestli vám to líbilo, tak nám dejte když tak like a odběr. A vlastně pro více videí napište když tak do komentářů, co bychom mohli natočit dál, protože dneska jsme točili hlavně bílkoviny, protože ty jsou základem vlastně trénování fitku hlavně, že? No je to základní stavební prostě prvek svalu. A třeba můžete nám říct třeba, jaký jsou zdravé přílohy, nebo nám dát tipy, co bychom mohli natočit dál do dalších videí. Vlastně na jejich kanál, na... Jak se to zkomuje? Na kluku kanále. Jo, na kluku? Na kluku kanále. Na kanále Fitbros. Ale, ještě, dobře. Na kanále kluku najdete vlastně všechny tipy, rady i vlastně tam další různý mixery, takové blbosti, ne, co vlastně jíst a tak jo, dále. Jo, tam se bavíme různě o cvičení, o jídle a tak dále. Takže tam když tak vlastně v popisku najdete vlastně na jejich kanál link, jmenuje se Fitbros, takže tam nezapomeňte dát když tak odběr a like na jejich videa, když tam... No, na jejich videa. A my se s vámi vidíme v dalším díle, zatím. Mějte se, zatím.